Podíval jsem se do balíku a zjistil jsem, že tam mám 22 man v balíku, kde je celkem 60 karet. Takže nemělo by to být tak špatný. Takže jdeme na další arénu. Vlastně to chvíli trvá, já uploaduju totiž video, takže je to trošku zpomalený. Tak jsem vyjme, tak snad teď to konečně vyjde. Start. Au. Drzej. Dvě many. Tímhle se můžu vyléčit. Vyléčit poison. A ještě mě to bude léčit 2 HP každý kolo, ale to teďka nepotřebuju. I když ona si poison mít nebude, takže bych to mohl sem hodit, no. Počkáme si. Vysál mi všechny many, dobrý. To vysávání nemám rád, tak to na mě neskouší. Radši hodně mám, teďka jo. Jestli bude to vysávání používat víckrát, tak jako třeba teď, tak skončím s 0 manama. No, tak dobrý. Teďka se nezlobím, že dostávám svojí many. Teď už tohle použiju, healnu se. Myslím, že objeví dvojíčka. A plus 2 HP každý kolo. A minulý kolo jsem vlastně ty... Oni snad ty karty nemají zamíchaný, nebo já nevím. Jsem třeba nedostal vůbec štít, vůbec jsem nedostal tohleto. To jsou prostě nějaký divný hry úplně. Vůbec takhle to neprobíhalo dřív. Ježíš, ono přetočil, každý kolo mu to přidá jeden útok a ubere jeden život. Mohl bych mu něco ukrást, ale má jenom 2 many. Asi nechci, nebo chci to. To obkolo dalo plus 1 tuhletu, to můžu půjít na štíty. Ne. Počkám si. Ještě jsem to udělal, co je tohle. To je to, co nesnáším. Kdo přidá 50% k útoku a ignoruje to štíty. Takže tomu ukradnu, protože to je zlý. Krademe. Vyložím hodinky. Vyložím healování. Což mě teď dílovat nebude, když nemám žádnou příšeru. Vyložím... Asi vyložím štít než tohleto. Protože on teďka ještě 2 kola nebo 3 bude zlej. Za 10 to je dost, takže vyložím štít. No. Nic, viď? tak si lízneme další kartu. S tímhle už to půjde. No... Zbraníčka, damage 3, kam si určím. A ještě každý kolo 7 damage do něj. Dobrý, to si za chvíli vyložím. Přesně teď. Takže teď si to vyložím. Líznu si další kartičku, mana. Teď už mi to nevadí. On začne za chvíli zase vysávat. Neměl bych si něco enchantnout. On asi nebude ničit nic. Myslím, že nemá žádný ničení snad. Tak. Další kartu. Zbraň. Mám 3 zbraně. Tadle. Ne, dobrá, si nechám. Ale zase dobrá, třeba v případě, když mi docházejí karty a mám tady svoji příšeru a furt si ji můžu vracet do ruky a nikdy mi karty nedojdou. Taková poslední záchrana, když mám málo karet. Tohle si vyložím a začneme mu kopírovat balík. Haha. No. Teď jsem řekl, že nechci předbíhat a že to vypadá dobře. Ale tohle se mi nelíbí. Ignoruje štíty a dává mi tu damage 8. Takže to... Skopíruju si jeho kartu. Tím udělám nezastavitelnou příšeru. Ignoruje štíty.
Já žádnou nemám. Vemu si další kartu, což je maná. A nic, no. To je zlý. Bolí. Štítek, no. Tak tady není na nic, když to jde mimo štít. Támhle ten útok jeho. No, ale můžu ho vyložit, no. Proč ne? Skopíruju kartu. Další štít. A vemu si další kartu z balíku. Rovnou ji asi použiju. Nebo radši něco vyhodím. Že bych něco vyhodil, co nechci. Se healnu. Tak, ale nemá žádný příšery. A když je nemá on, to znamená, že je nemám ani já. Protože já v balíku žádný příšery skoro nemám, kromě tý žrací. Všechny si kopíruju vždycky od nepřátel. Takže tohle není dobrý. Skopírujeme kartu. Ti můžu přetočit příšeru. A je to upgrade dokonce plus 3-1 za kolo. Takže já si tady musím dělat nějak místo. Já si chci ještě líznout další kartu. To musím něco použít. Nemůžu vyhodit. To bych šel do dalšího kola. Sakra. Tak já vyložím asi tady ten štít. 40% šance, že mě mine. Na něj to sice nefunguje, ale na ostatní příšeráky. Zase štít. Takže dáme ještě tenhle štít. Ten už známe. A jdem dál. Ať už něco vyloží. Zase štít. Všechny štíty mi teďka se chodí. Nejdřív všechny many, potom všechny zbraně, potom všechny štíty. Ten je dobrý na příšery, má šanci je pojiznout. A snižuje damage o 1. Jenže on žádný nemá. Takže já si asi něco enchantnu, abych se zbavil téhle karty, bych měl místo. Enchantnu si třeba, o co nechci, abych nějakým způsobem přišel, i když on mi nic nesebere stejně, takže... tohle třeba. Tak, mám si skopčit jeho kartu, nebo si líznout radši svoji? Skopčím si, to je jediná šance na příšeru. Mana. Tak si ještě líznu svoji. Kopírák. Už mám druhý. Jdem dál. No zatím má nějak málo životnosti a já furt nějak přežívám, takže zatím to nevypadá úplně zle. Tak já asi vyplejtvám tady ten druhý štít. Abych měl místečko, skopíruju, má manu, líznu si další, já mám manu. Po druhý kopírovat manu nebudu, mám 9, no si radši schovám. Tak tohle bude asi dlouhý, jestli on nemá příšery. Jestli ho takhle budu muset umlátit tady tím damagem 7. A zničíme mu tohleto. A on si to tam vyloží hned, protože tady má určitě 4 další. Skopíruju. A šok. 4 damage do toho, co zaměřím. Tak to rovnou můžu zahodit. No. A nebo já zahodím tady ten přetáčeč. Ne, on prostě nemá příšery. Tak tady budeme tak dlouho, až ho pomalu kutám, no, mě to nevadí. Jistá výhra, zase nějaký štítek, co já mám. Moment. Zničím mu to. Nezničím mu to, to si schovám. Já mám 27 karet, on má 24, měl bych se... mírnit s tím lízáním dalších karet. Bych nechcíp na karty. Takže já něco zahodím. Tenhle explosion si schovám, až on sem hodí další zbraň. Takže já zahodím tohle. Healování do maxima, to si taky schovám. A zahodím místo toho
tady toho, který ničí skilly. Tak. No jo, pomalu, ale jistě chcípá a je, už něco zkouší. A jo, to je taky dobrý. Teď se mi to hodí. Já mu otočím útok. Bude chvíli healit, než se mu to dostane do nuly. Nebo do plusu. Takže já mu to otočím. Pro srandu si do něj střelím. Má velký HPčka. Skopíruji si jeho kartu. Tak to ještě jednou. On má jednu, já mám díky tomu dvě. Teď už celkem tři. Uvidíme. A 25 karet, 22 von, takže já si můžu dojíznout další. A třetí kopírák, dobře. A ještě do něj střelím tímhle. Nebo ne, to si ještě schovám. To zatím ničemu nepomůže. A nebo bych si mu dal do ruky tuhle zbraň a vrátit mu tuhle do ruky. Tím by přišel o ten skill. No, a to ještě času dost, teď mě bude zatím healit. Možná. On si střelil shockwavem sám do sebe, protože nechce, aby mě to healilo. Tak, mana. Tady máme zajímavýho, takže si skopčíme něco od něj, moucha. Skopčíme, moucha, skopčíme, moucha. Lízneme do svojí kartu. Mana. Střelíme si do něj. No a může se předvíst. Au. Parchant. Už já tady takhle pracuju a on si pak zamete. Zničím mu tohleto, co se mi nelíbí. A podíváme se, co má. Žrací příšeru, aha. Takže si ji zase vemu dvakrát ještě. Tak. 21 karet, on 20. Radši si nebudu lízat další. A střelím si do něj, tohle mě neohrozí. Kolik mám? 37. Ještě se nebudu healit. Jdeme dál. Řekl bych, že tentokrát to vyjde. Tentokrát vyhraju. Už žiju nějak dlouho a nevypadá to, že bych umíral, takže začíná to být dobrý. Takže sežeru tohodle, protože mám malý HPčka. Dál už nic sežrat nemůžu, protože tenhle má stejně jako já. V dalším kole ho sežeru tímhle. A nebo bych do něj mohl střelit a pak ho sežrat, ale on je bezbraný. Takže si střelím do tohodle. Teď si skopčím jeho karty. Vlastně něco zajímavého. 7-5 ignoruje štít. No, tak to si vemu ještě párkrát. Tak. 2019, takže jdeme dál. No jo, už je naprkně, už je tuhej jako někdo druhej. 16 má. Stejně mě něco zkoušel, hodinky si sem dáme. Takže teďka to nějak zakončíme hezky. Takže já bych si chtěl skončit s plnou životností, sakra. Já mám moc velký útok. 21 útok, to se nestínu dohýlnout tady tím, protože to hýluje až po skončení útoku a to už on bude mrtvej. No. Jak to sakra udělat? Tímhle se hýlnu. Tímhle se nějaký můžu hýlnout, ale furt mi zbyde 1 HP. Tak já udělám nějakou speciální taktiku, jestli mi vyjde. Podívám se, co má za kartu nejdřív. Pak se podívám, co mám já. Poison, to můžu hodit pro srandu. No a pak kdybych zabil svýho, sežeru ho. Mám 7, 14, 16, útok.
Takže já sežeru, abych potom nechcíp ještě. No, uvidíme. Sežeru ještě tohle. 7, 8, 10 útok. A pak ho klepne tohle za 7. Takže chcípne. A mezi tím mě dohýlí, doufám, tohle. Ještě než ho zabije moje zbraň. No. Tak uvidíme, no. Jak to opadne. Ještě si sem skopčím tyhle ty dva. 183. 184, dobře. Takže dostal jsem 380 elektrum, protože jsem dohrál s maximální životností a ještě jsem ji měl zvýšenou nad 100. Dostali jsme jedno kolečko a zatočíme si. Jo? První dvě stejný, zvýšilo mi to bonus. Dál. Zase zvýšilo. Ale karta žádná. A naposled nic. No nevadí, no. Ale první výhra, tak ještě dvě, neprohrát a je to doma.